Dvakrát denně vezmeme kartáček s měkkými vlákny a pod úhlem 45 stupňů ho dáme na hranici zubu a dásně. A malými krouživými pohyby s nevelkým tlakem jdeme zub po zubu. Zub po zubu. Velmi pečlivě. A nakonec samozřejmě také pohyb na ploškách zubu. Tedy nejenom v uvozovkách z boku, ale také v uvozovkách ze zhora. A potom nezapomenout přidat někdy jeden, někdy více, podle velikosti, mezizubní kartáčky. A projet mezi zuby tam a zpátky. Jednou to úplně stačí. Pokud tohle uděláme dvakrát denně, je velmi vysoká pravděpodobnost, že se s lékařem kromě preventivní prohlídky na zubařském křesle skoro nepotkáme. Skoro říkám záměrně, protože prevence proti zubním ukazuje základem, ale stomatologie rozhodně nedělá v uvozovkách jen péči o zubní kaz, jen tu základní v uvozovkách běžnou péči. Je daleko širší. A i o tom budeme mluvit v dnešních medializích. Diskutovat konkrétně budou profesor René Foltán, přednosta stomatologické kliniky první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice. Dobrý den. Dobrý den. Pan doktor Petr Hrs, Pavel Hrs, omlouvám se, emeritní prezident České stomatologické komory. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Doktor Eital Brisman, lékař stomatologické kliniky, proděkan pro mezinárodní studium v anglickém jazyce. Děkuji, jste s námi. Děkuji, dobrý den. A také pan doktor Antonín Tichý, absolvent první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a lékař stomatologické kliniky, který se zaměřuje i na odborný výzkum. Děkuji, jste s námi. Děkuji, dobrý den. Jsme na půdě první lékařské kliniky, první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Jsme tady jak osobně, děkuji, že jste s námi, přeji vám dobrý den. Tak jsme tady také na dálku, zdravím vás, pokud nás právě teď sledujete přes YouTube, anebo pokud nás sledujete ve zpětném sledování na záznamu, který jste našli na stránkách první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. O úvodní slovo požádám našeho dnešního hostitele, pana děkana, profesora Martina Vuku. Pane profesor. Děkuji. Dobré dopoledne, dámy a pánové, děkuji za milé uvedení a já jsem velmi rád, že se tu takto setkáváme, že po určité době dané covidem obnovujeme tuto skvělou tradici mediálogů, v níž se snažíme vlastně propojovat témata akademická s mediálním světem, přiblížit je laické veřejnosti. Pro toto téma jsme si vybrali zubní lékařství, už pan Stach naznačil, co zajímavého nás může čekat. Naše fakulta má vlastně stoletou tradici výuky zubního lékařství. Je to vlastně vůdčí klinika s výzkumem, velkou zkušeností ve výuce a jsme vlastně jediná fakulta v Praze, která poskytuje výuku zubního lékařství. Takže myslím, že se můžeme i my, i já a samozřejmě vy dozvědět mnoho zajímavých věcí. Chtěl bych zároveň vám, protože se blíží konec roku, poděkovat všem novinářům za pozornost, kterou naší fakultě věnujete. Jsme tomu velmi rádi a budeme se pro vás i v dalším období v příštím roce snažit připravovat zajímavá témata, informovat vás o dění na fakultě a o tématech, která rezonují, dejme tomu, jak společností, tak výukou a vědou. A samozřejmě na závěr za sebe, za celou fakultu bych vám chtěl popřát, že se blíží svátky, tak určitě krásné vánoční svátky, možná nějaký dárek, péči o zuby pod stromeček, nějaký kartáček, nic, nebo elektrický kartáček, já nevím, a samé hodně štěstí a zdraví do nového roku a věřím, že se budeme moci stále častěji setkávat a to i osobně. Děkuji a užijte si dnešní dopoledne. Děkuji vám mnohokrát, pane profesore. Stává se z toho taková trošku tradice. Loni před Vánoci pan ministr zdravotnictví doporučoval respirátor pod stromeček. Dnes to bude možná zubní lékařství a přinejmenším z této strany uvidíme, co nám doporučí ten současný, případně budoucí ministr zdravotnictví v těch následujících dnech. My zůstaneme ale u zubního lékařství u nás. Pane profesore, když se řekne stomatologie, co si pod tím máme představit? Stomatologie je vědní obor, který se zabývá léčbou onemocnění a taky prevencí onemocnění všech tkání dutiny ústní, to znamená nejenom zubů, ale i dásní, jazyka, sliznic. A v té definici máme všech tkání, které s tím souvisí. To znamená třeba lymfatický systém na krku, dechové parametry ve spánku třeba a spoustu. Tento obor má velký přesah, není to pouhé vrtání zubů, jak to známe. Kolik toho reálně víme o tom, jak si stojí česká stomatologie? Máme matematicky toho víme, řekněme, co se týká počtu lékařů, dost. Co se týká potřeby péče, to znamená, jaké je populační zdraví
nebo nemocnost v populaci, v široké populaci, o tom moc nevíme. Bohužel velká populační studie, která by říkala, klesají nám dětské kazy, stoupají nám dětské kazy, prostě tady není. A vlastně to velká chyba státu, že prostřednictvím třeba Státního zdravotnického ústavu neudělal nějakou populační studii, která by jasně definovala potřebu péče, protože jako manažerská poučka říká, co nemůžete měřit, nemůžete řídit, tak se jako pohybujeme v úrovni domněnek a jako tvrdá vědecká fakta tady bohužel nemáme a myslím, že to je velká výzva, která před náma stojí. Poslední populační studie byla opravdu udělána ještě za minulého režimu. Pojďte definovat ty parametry, které bychom potřebovali zjistit. Jinými slovy, které položky by v té studii měly být? Tak v zásadě potřebujeme vědět úroveň dentálního zdraví, což se vyjadřuje třeba jednoduchým poměrem chybějících zubů, zubů s kazy a zubů s výplněmi. To by nám dalo takový základní přehled. Samozřejmě bylo by zajímavé vědět i třeba zdraví dásní, protože ty poslední výzkumy jasně ukazují, že vztah zánětu dásní jako paradentózy, když to řeknu lidově, k celkovému zdravotnímu stavu pacienta je zásadní. Jako má to vliv na vznik ischemické choroby srdeční, různých autoimunitních onemocnění, vlastně stárnutí, protože neustálá přítomnost chronického zánětu v těle pacienta je vyčerpává imunitní systém a má to opravdu přesah do všech možných oborů, třeba i psychiatrie, se poslední dobou ukazuje. Pane doktore, co byste dodal na ten seznam toho, co by bylo potřeba vyzkoumat? A zároveň, jestli doplníte, prosím, co máme a jenom to nepočítáme? Jinými slovy, co všechno už lékaři dávají do nějakých databází, ať už je sbírá Ústav zdravotnických informací a statistiky nebo někdo jiný, a jenom tyhle data agregovaně nemáme a nepočítáme s nimi? Já myslím, jestli mohu, kolega je... Nám odpovím možná na tu první část otázky, a budu směřovat na vás. Prosím, pane. Tak to první část byl, ještě jedno, pardon. Co bychom se potřebovali ještě dozvědět? Co z toho, co pan profesor zmiňoval, byste ještě k tomu přidal? Já si myslím, že to je vše, co potřebujeme teďka. Že to je takovou mezinárodním data, co počítáme po celou světě na stomatologii a na pacienty. Tak víc než to zatím nepotřebujeme. To je WHO, World Health Organization, data, co je. Tohle kdybychom měli, mohli bychom situaci lépe řídit. Co už dáváme, ale nepoužíváme? Tak určitě máme nějaké data ze zdravotních pojišťoven, které proplácejí péči. Jo? Je otázka, jak ty data jsou validní, to znamená, jsou kolegové, kteří udělají dokonalou výplň a 20 let se s ní nedělá, potom jsou kolegové, kteří tu výplň dělají jednou za dva roky, obměňují. Takže to je jedna věc. A druhá věc, musíme si uvědomit, že zhruba polovina zubních lékařů vůbec nejede v systému zdravotního pojištění. To znamená, ty data, ty pojišťovny prostě nemají. Jo, takže by bylo potřeba je tady cíleně dohlásit. Dohlásit, je to otázka, jak to fyzicky provést. Jo. Za minulého režimu se to dělalo tak, že se brali data ze školních prohlídek, které v současné době nejsou, takže tyhle data nemáme. Zas na druhou stranu máme neuronové sítě Artificial Intelligence, možná, že nějaká jako studie elektronická, která by vyhodnocovala rentgenové snímky, by bez zásahu toho člověka by možná byla dostatečně validní a nějaké data by nám dala. Vidíme, jaké jsou tam možnosti, pane doktore? No, nicméně zdravotní pojišťovny, tak jak říkal pan profesor, nemají úplná data, ale těch dat mají poměrně hodně. A myslím si, že by bylo potřeba, aby ty data někdo zpracovával. Ono dostat ze zdravotních pojišťoven validní data je docela obtížné. Zaprvé těch zdravotních pojišťoven je několik, dát je dohromady. Není vůbec nic jednoduchého, ale na těchto datech by se asi ukázalo, alespoň v takovém tom obecném pohledu, jaká je asi situace v České republice. Podle mého názoru je v podstatě srovnatelná s blízkým zahraničím.
Bavíme se teď, pardon, protože vstupuji do řeči, pane doktore, se západní Evropou. Se západní Evropou samozřejmě. Já pracuji už přes 40 let a když jsem nastoupil, tak nebylo výjimkou, kdy byli 35-letí pacienti totálně bez zubí, takže jsme jim zhotovovali celkové náhrady, s tím se dneska v podstatě už já nesetkávám. Takže přece jenom alespoň trošku ta úroveň šla nahoru, určitě ne asi tak, jako bychom si představovali, ale jistý posun tady je, samozřejmě muselo by se to nějakým způsobem vědecky podložit, to jsou jenom opravdu moje zkušenosti z praxe. Pan doktor Tichý? Já bych k tomu doplnil asi dvě věci. První, to, co říkal na začátku pan profesor, s tím určitě souhlasím a tam je potřeba potom rozlišovat taky jednotlivé věkové skupiny. Hodně se, nebo velká část těch cílů směřuje na dětskou nebo adolescentní populaci. Tam vznikly i nějaké cíle WHO, které říkali, že do roku 2020 bychom chtěli mít alespoň 80% šestiletých dětí, které nebudou mít žádný kas. Od toho i z těch kusích dat, co v Česku máme, jsme asi poměrně daleko. Takže v tomhle bych malinko nesouhlasil s panem doktorem Chrzem. Ono se ta situace určitě zlepšila, ale myslím si, že za západními zeměmi zaostáváme. A bohužel to nemůžeme úplně dovyhodnotit právě proto, že ta kompletní data nemáme. Ta druhá věc, kterou jsem k tomu chtěl říct, už jsme naznačili, že někteří zubní lékaři pracují bez smlouvy se zdravotními pojišťovnami. A to budou většinou mladší lékaři, koncentrovaní spíše ve městech. Takže tady potom se dostaneme i k tomu, že z hlediska třeba účinnosti té léčby nebo i z hlediska výskytu toho kazu, kdy ty mladší lékaři možná více dbají na prevenci, se ta data relativně zásadně budou lišit pro skupiny těch mladších a starších lékařů, respektive pro jednotlivé regiony v České republice. Jinými slovy, nemůžeme vzít to, co máme a říct, obecněme to na českou populaci. Domnívám se, že v současnou dobu to nejde. Pane profesore, jste chtěl reagovat? A ve své podstatě tady k tomu tématu asi jako nemáme data a to je jako velká chyba. O čem máme data je počet. To jste říkal velmi jednoznačně, že máme dobré informace o tom, jaký je počet zubařů v České republice. Podle údajů Eurostatu vychází z českých vysokých škol 3,1 zubaře na 100 000 obyvatel naší země. Pro srovnání v Německu je to 0,2 méně, 2,9. Máme tedy zubařů v tuhle chvíli dost, ano nebo ne? Pane profesore. Musíme definovat na co. To je dost zásadní. Já si myslím, že vlastně ten problém, nebo ta chyba, se kterou pracujeme, je chyba přístupu k problému. Ten přístup je čistě matematický. Tady máme počet, vydělíme počtem obyvatel, máme tolik. Ale musíme se na to podívat, jako řekněme, sociologicky. Prostě ten zubní lékař, nebo tak, my jsme udělali studii, kde jsme zavzali kromě Hradci Králové všechny fakulty za posledních 10 let, kolik jsme přijali a z jakých okresů studentů. Ano. A výsledkem bylo, že máme okresy, třeba Tachov, kde z celé republiky se přijalo vlastně za 10 let 5 studentů stomatologie. Jo, v Praze to je kolem 340. A ten problém, který je ne, že by se snad nehlásili z toho Tachova, ale problém je úroveň středních škol. Oni prostě nejsou schopni udělat přijímací zkoušky, protože ta úroveň té přípravy je bohužel v těch vyšších městech, větších městech vyšší, takže nemůžete předpokládat, že Pražák pojede do Tachova, ale můžete předpokládat, že když vezmeme 3 lidi z Tachova, tak se aspoň jeden kvůli svým sociálním vazbám a vůbec životu vrátí zpátky. To je, myslím, pochopitelné a tenhle pohled tady chybí a bere se čistě matematika tady v tomhle. Jinými slovy, počet lékařů jako takový není to hlavní téma. Hlavní je to téma, kde ten lékař je, kde chce ten lékař být, kde reálně tu praxi bude vykonávat. Chápu vás. Ano, to je zásadní problém. Jako samozřejmě jako představa, že bude na každé vesnici zubní lékař když různé obchodní řetězce jsou v každém trochu větší vesnici a stejně ty lidi chodí na nákup každý týden, je jako nereálná, ale stejně si myslím, že ten základní problém jako distribuční je dán problémy na středních školách, které spadají prostě pod krajské a okresní úřady a
Bohužel nám mám spoustu tady dopisů, kde nás žádají, aby jsme dodali zubního lékaře, že dochází. Moje odpověď je vždycky jedno, tak nějakého prostě zlepšete střední školu tak, aby jsme z vašeho okresu mohli přijmout, aby udělali přijímací zkoušky. A my je rádi přijmeme a rádi, prostě budeme rádi, když se zpátky vrátí, ale nemůžete, vy také byste asi se teďka nešel, já nevím, nechci, já jsem z Ostravy, takže do ostravského studia pracovat, že jo, to taky, jako televizního. Když vezmu tento příklad, tak jde o to, co člověk může dělat, co chce od svojí práce. Podobně ano. Asi jako zubař má nějaká jiná očekávání, má jiné plány. Protože to, co se taky bezesporu změnilo, je ta komplexnost péče. Ano. To je, myslím, jednoznačné. Asi, pane doktore Chrzi, budete souhlasit, že za posledních třeba 25-30 let ten rozsah péče, který jeden zubař může dělat, je úplně někde jinde. Zároveň je ale nějaká poptávka. Ne každý člověk potřebuje, aby jeho lékař používal kofrdám. Ne každý lékař potřebuje měl 3D sken. Ne každý lékař potřebuje při každé návštěvě dělal, když je to potřeba, rentgen. Ne každý pacient potřebuje, aby pracoval jeho lékař s mikroskopem. Zkrátka dobře, i ta poptávka je jiná. Jsou na tohleto také ale zubaři připraveni? Tedy máme chtít od zubaře tu péči, kterou chceme v tom daném regionu, ne od všech stejnou? Pane doktore Chrzi. No, to je docela chulostivá otázka. Ale naprosto máte pravdu v tom, že je velký rozdíl mezi požadavky pacientů na vesnici vůči velkému městu. Je také současně pravda, že rozdělení zubních lékařů je naprosto nerovnoměrné a není to asi jenom tím, že by střední školství v tom daném regionu, kde zubní lékaři nejsou, bylo nějaké super špatné, ale ono to samozřejmě sebou nese i právě to první, to znamená, já studuju a v rámci studia se dozvím ty nejposlednější novinky, které bych samozřejmě rád v té praxi uplatnil, ale na té vesnici nejsem schopen je uplatnit. Zaprvé většina této péče, opravdu jaksi to je super kvalitní, není hrazena ze zdravotního pojištění a tím pádem ty pacienti to nepožadují. Oni chtějí, aby mohli kousat a ono jim celkem mnohdy je úplně jedno, jak vypadají. Jo? To, a sladit a najít nějaký kompromis je vždycky obtížné, nebo ne vždycky, ale velmi obtížné to je. Takže to je to druhé hledisko. Potom dalším hlediskem je, když někdo studuje v Praze, v Plzni, v Brně, tak samozřejmě tam získá nějaké přátele, eventuálně si tam najde nějakou životní partnerku a nechce se mu jít mimo. A pořád ještě existuje takové přesvědčení mnoha zubních lékařů, že na té vesnici nebude mít dostatek příjmu, tak jako kdyby pracoval ve velkém městě. Což samozřejmě vůbec není žádná pravda, protože to je prokázané, že to tak není. My jsme kdysi dělali v komoře takové statistické šetření a vyšlo to v podstatě úplně stejně, jestli ten zubní lékař pracoval v Praze, nebo jestli pracoval někde mimo na venkově. Takže ono těch věcí, které způsobují to, že v některých místech je nedostatek zubních lékařů je víc, není to až úplně tak jednoduché a myslím si, že to, že je přebytek zubních lékařů, když to řeknu, protože v životě nepamatuju, že by bylo více zubních lékařů než je letos, protože je přes 10,5 tisíce zubních lékařů, když odečtu ti, kteří jsou na mateřský dovolený, kteří jsou už opravdu jaksi i důchodci, tak pořád jich je ještě daleko více, než dejme tomu před 10 lety. Pokud dám to konkrétní číslo, tak těch, které vykonávají povolání podle poslední ročenky, 8624. A tady je zajímavá i věková struktura. A to, že z těchto 8624 zubařů je 45% ve věku 23 až 39 let. A jen 28% je starší 60 let. Čím to? No je to
Já se vždycky směju, když je téma nedostatek zubních lékařů a všichni se ptají představitelů stomatologické komory. Stomatologická komora nikdy žádného zubaře nevytvořila. Že zubaře tvoří vysoké školy a je to proto, že svého času nám, myslím, vláda premiéra Topolánka přidala jako vysokým školám dost podstatnou částku na to, abychom tento špatný demografický trend zvrátili a my jsme svého času vlastně jako kdyby zdvojnásobili počty zubních lékařů přijímaných a ty, které opouštěly vysoké školy. Takže vlastně je to tím, že jsme se prostě snažili, tak bych to tak řekl. Česká stomatologická komora je určitě tím relevantním respondentem z toho titulu, že má zajišťovat podmínky pro lékaře. Jakým způsobem funguje ta spolupráce s lékařskými fakultami vůči České stomatologické komoře? Já si myslím, že to jsou dvě kategorie, které spolu jako ve své podstatě, které se dotýkají v tom bodě, kdy ten student přestane být studentem a začne být zubním lékařem. Samozřejmě se dotýkají i v tom v nějaké jako kdyby náplni, ale já bych tady dost podstatně hájil autonomii vysokých škol, protože mnohdy ty tlaky z komory jsou, řekněme, komerčně jsou tlačené komerčně, ne odborně a myslím si, že ta zodpovědnost vůči obyvatelstvu je pořád na tom státu a ten stát prostřednictvím vysokých škol ovlivňuje to, co nastane. Pojďme si tady udělat u tohoto bloku souhrn, ať je všechno naprosto jednoznačné. Je v tuhletu chvíli co do absolutního počtu zubních lékařů Česká republika dobře saturovaná? Ano. Je dobře saturovaná co do regionálního rozdělení? Ne. Víme, co můžeme udělat pro to, aby to regionální rozdělení bylo lepší pro obyvatele téhle země. Jinými slovy, ne aby na každé vsi byl zubař, ale aby byl dostupný pro každého, ať bydlí na kterékoliv vsi? Víme, ale je to dlouhodobý proces, který musí začít nás vlastně. V podstatě to chce školskou reformou rozsahu, kterou tady naposledy zavedla Marie Terezie, protože my vám můžeme dokázat i na údajech z přijímacích zkoušek, jak postupně s každým rokem klesají znalosti těch přijímaných absolventů. K tomu se ještě i dostaneme. Takže si myslím, že je to, ano, známe, ale jednoduché řešení v tenhle čas prostě neexistuje. Pane doktore? Já si myslím, že by to mohly podpořit i samosprávy, protože jsou kraje, kde se vypisují docela zajímavá stipendia pro všeobecné lékaře, co já vím, tak je to Ústecký, Karlovarský kraj, ale na tu zubní péči se nějak trochu pozapomnělo. A myslím si, že kdyby se vypsali opravdu zajímavá stipendia, že by přece jenom tam někdo šel a zůstal, protože pro někoho, když začíná od nuly, tak může být určitá finanční pobídka docela tím důvodem, proč zrovna tam jít. Samozřejmě, jestliže to není kraj s totálně zdevastovaným životním prostředím, to se nám taky objevilo, že jsou okresy, kde když se zeptáte, a proč tam nechcete jít, no do takový dlouho okresu já nepůjdu, že je tam totálně zdevastováno. Ale jsou to opravdu. To nemusel myslet pan doktor Ostravskou nutně, pane profesore. No ne, ale tak jako třeba jeden ze špatných okresů z pohledu čísel absolventů je Jeseník, že jo, tam těžko můžeme říkat, že to je špatné životní prostředí. Nevím, jak Jeseník, já znám Bohumín a tam je to zoufalý. No to jo. Těch vlivů tam bezesporu bude víc, to určitě nebude jeden důvod, který by to ovlivnil, to je určitě celkem jednoznačně, ale podívejme se na tu situaci, která určitě pravidelně nastává. Ptá se tady jeden z diváků. Co má dělat zubař odcházející do penze, která marně hledá, komu ordinaci předat? Situace, která nastává, co udělat? Není tam atraktivní lokalita, bavíme se o takové v úvozovkách, řekněme, běžné, klasické ordinaci, která jede, jak se říká, na pojišťovnu. Co má dělat, pane profesor? No, to je těžké, jako předat, jako ve chvíli, kdy nemá někoho místního, tak tu praxi bohužel nepředá. Tak to prostě je.
Jo, jako může přesvědčit někoho, kdo ještě ze z horšího lokace, aby si jako kdyby polepšil, ale vzhledem k tomu, jak se mění vlastně i generační složení, mileniálové prostě mají úplně jinak nastavené hodnoty, než měli boomři po druhé světové válce. Prostě my to vidíme i na těch studentech, oni jako dobrý, ale prostě nějaký life balance musí existovat. Představa, že budou pracovat od nevidím do nevidím, je ve své podstatě pro ně nepřijatelná. A není to otázka peněz už. My se na to nemůžeme dívat optikou naší generace, protože optika téhle generace je úplně jiná. Co tedy s tím ale teď? Protože v tuhle chvíli se to skutečně na těch menších městech se to prostě děje, stává se to. Má ten zubař jít za svou samosprávu a říct, já nechci, aby to tady skončilo, já tady mám zavedenou ordinaci, lidi jsou na ní zvyklí, pojďme se domluvit, že vy jako město vypíšete, máte městský byt, nabídnete ho tomu zubaři. Nebo mají za Českou stomatologickou komorou ne. A ten řekne, můžete udělat tohle, zjednodušíte mu nástup tím, že nebude muset řešit právní otázky. Co já, s tím má udělat? Jako to teďka bohužel nic. Tenhle problém tady zrál tady od roku 2000, kdy jsme věděli, že tahle generace ročníků 70 až 75, kteří absolvovali, bude končit. A ve své podstatě se s tím nic nedělalo. Je potřeba, a zmínil se všechny, ale to nejdůležitější jste nezmínil. Vlastně zodpovědnost i právní za zachování péče nemá komora, nemají vysoké školy, ale má zdravotní pojišťovna. Jo, jednoznačně. A vlastně, když se tady v mediálním prostoru koluje ten problém nedostatku zubních lékařů, tak pojišťovny prostě mlčí. Přitom ze zákona to je jejich povinnost. To znamená, já mám mít jako ten zubař, který končí za zdravotní pojišťovnou a říct, já tady nabízím tohle, je to k dispozici. Chápu vás správně? No ne. Jde teď o to, co má udělat ten zubař. Prostě no, ten zubař, který si chce zachovat odpověď. To nevím. Jako ve své podstatě, jako vzhledem k tomu, že je to tak jako divně nastavené, že vlastně vy platíte zdravotní pojišťovně, léčí vás někdo jiný a pojišťovna platí ano. Tomu, co vás léčí, je to tak jako, aby se to vyhlo, tak ve své podstatě, když za zdravotní pojišťovnou, což je vlastně jako kdyby jenom příjemce, jde zubní lékař, tak ho samozřejmě nevysleší. Problém by byl, nebo správné by bylo, aby řekl, tak podívejte se, pane Novák, já tady končím, jestli jste spokojený, musíte na pojišťovnu, aby se vám zajistila péči. A pojišťovna v této fázi by do toho měla nějak aktivně vstoupit a jestli budou nějak motivovat finančně, zlepší nějaké jako bodové ohodnocení, prostě když tu péči má zajistit, tak to je na pojišťovně. A vlastně v tom mediálním prostoru, stejně jako se ptáte jako stomatologické komoře, proč je málo zubarů, tak se vlastně neptáte pojišťoven, proč to, když to má ze zákona zajišťovat, proč to nezajišťují, že jo? To je ten hlavní problém. Tam otázka na stomatologickou komoru mířila z toho důvodu, že pro toho nového zubaře může být řada těch věcí, které musí udělat, ale někdo musí mi může pomoct. Tím důvodem, proč tam jít, že mu pomůže například s nějakými právními otázkami, no, vyřeší, pomůže. Jak se říká zjednodušeně řečeno, papíry, což pro něj může být nějaký benefit. Pane doktore. Komora mu v tomhle tom pomůže. Ten končící zubní lékař pouze musí ohlásit na patřičná místa, že končí, a tím je jeho povinnost splněna. Ale tady právě nastupuje, nebo měla by nastoupit role zdravotních pojišťoven, protože se vypisují výběrová řízení na smlouvu se zdravotními pojišťovnami. A zdravotní pojišťovny místo, aby jaksi přemýšleli a snažili se tu situaci nějakým způsobem řešit, tak používají smluvní politiku jako nástroj konkurence mezi sebou. A to je špatně. A máme to bezpečně prokázané. Například v Olomouci dneska už vychází nějakých 600, maximálně 700 pacientů na jednoho zubního lékaře. To jsou čísla, která jsou naprosto nesmyslná už. A přesto, když tam někdo požádá o smlouvu se zdravotní pojišťovnou, tak ji zase dostane. Jo. Otevřít praxi si může každý kdekoliv. To je, jestliže splní zákonné podmínky, potom mu stát nebrání. Ale na malé obci se těžko uživí bez smlouvy se zdravotní pojišťovnou. Ta zdravotní pojišťovna tady hraje opravdu strašně důležitou roli, která by měla říct, ano, my vám dáme smlouvu, ale dáme vám smlouvu za podmínky, že půjdete ordinovat
do místa XY. A to ona neudělá. A nebo jděte ordinovat, ale bez smlouvy s pojišťovnou za hotové. To už je váš problém. Rozumím vám. Já teda tady tohle bych trošku oponoval, protože vlastně ta situace v těch malých městech, já znám osobně situaci okolo Trutnova docela dobře, je taková, že ti lidé ve své podstatě už ani nehledají zubního lékaře, který by jel na pojišťovnu. Jo, ti, kteří tu péči chtějí, tak si ji připlatí i v městech, o kterých si myslíme, že je to nějak ekonomicky deprivovaný region. Takže, ale stejně ty lidi tam nejsou, protože tam nechtějí žít. Že? To už je pak i za samozřejmě ta druhá otázka, to už je teda ale spíše politická, nikoli odborná. Kdy člověk řekne, tak já si ale platím zdravotní pojištění a chci mít základní, při nejmenším základní zdravotní pojištění, mimo jiné i ve stomatologii zajištěné. Proč mám doplácet pro základní péči dalšího zubaře, když ho platím v rámci zdravotního pojištění? Pane doktore, ještě jste chtěl reagovat? Jestli můžu to doplnit, ono to asi není předmětem toho dnešního povídání, ale on celý ten systém veřejného zdravotního pojištění v České republice, aspoň co se týče stomatologie, je úplně nesmyslný. Všude ve světě to funguje tak, že jakási bazální zdravotní péče, kterou zdravotní pojišťovny poskytují všem a potom mají pojistné plány. A každý z těch občanů si probere pojistné plány jednotlivých zdravotních pojišťoven a podle stavu svého zdraví se rozhodne, že si koupí u té pojišťovny tento pojistný plán. U nás je to v podstatě daň, to není nic jiného. Jo? Ty pojistné plány fungují na tom principu, že jsou tam určité stupně péče, zajištěné pro určité pacienty a za to je také samozřejmě určitá platba. Čím komplexnější péče v rámci toho plánu, tím vyšší platba Přesně tak. U nás to dokonce je to dohnané až do takového opravdu dokonalosti socialistické, kde jsou zdravotní pojišťovny, které díky svému kmenu pojištěnců vybírají více než některé jiné. Jo? Třeba bankovní pojišťovna, ten základní kmen má bankovní úředníky, kde přece jenom ty platy, a to znamená odvody zdravotního pojištění, jsou vyšší, než platil, ono dneska se to výrazně zlepšilo, ale než platil dřív stát za důchodce, kteří se soustředovali zase do VZP. Takže docházelo k přerozdělování. To byl opravdu totální socialismus. Takže dneska pořád ještě neseme důsledky tohohle a je to otázka politická, to není už otázka ani odborná, to není otázka vysokých škol, to není otázka komory, to je opravdu otázka politiků, aby řekli, je potřeba něco v tom změnit a ono to sebou ponese samozřejmě nějaké profity. V začátku to možná bude pro někoho bolestivé, ale časem jsem přesvědčen o tom, že by to ty profity přineslo a jedním z těch profitů právě bude to, že se dostanou pacienti lépe k zubnímu lékaři než dneska. Pane doktore, jste chtěl ještě reagovat? Ano, chtěl jsem si říkat, jsem Angličan a v Anglii máme ten NHS systém, národní zdravotní systém, kde péče je zadarmo na, říkáme, point of care, ale pro zubní lékaři to není tak. Máme pro děti a máme pro dochodci, je to zadarmo, většinou zadarmo, ale jinak taky musíme platit v Anglii na zubatství práce. Zaměřme se prosím na cizince, kteří pracují také v České republice. Začneme u těch, kterých tady máme nejvíc, tedy u Slováků. Slováků je hodně i ostatně na Univerzitě Karlově studuje hodně Slováků. Jak velká část tady pak zůstává, pokračuje dál tady pracovat, anebo jak velká část naopak se vrací zpátky na Slovensko? Máme v první lékařské fakulta máme dvě paralely. Anglickou paralelku říkáme a českou paralelku. Českou paralelku je, obou jsou stejný. Studium jsou stejný, jenom jazyk, které se učíme. Ale obsah je stejný. Obsah je úplně stejný. V anglickou paralelku máme, v zubním lékařství máme 20 studentů každý rok, každý ročník. Ano. Kolem. A musím říct, je to super pro česká publika, je to super pro ty studenty, je to, když ty studenti přijde k nám tady v česká publika, tak to je výhoda. Přijde s její znalost, její zkušenost, a my ve České republice dostaneme víc informací o tom. A když odejde, když absolvuje od nás tady a odejde do celého světa, odejde se reklama Česká republika, reklama českou spíčný péče na zubní lékařské taky medicínu, všeobecnou medicínu.
bohužel málo procent zůstává tady, ale to je kvůli, jak jsme řekli předem, že zubníkáři nepotřebuje tolik Českého publika. To mluvíme o anglické paralelce, kde jsou prostě cizinci. Z české paralelce, ten zásadní rozdíl jenom pro přítomné novináře je, že anglická paralelka se platí. Jo, na rozdíl od Česka, české je ze zákona zdarma a podle dohody mezivládní z roku 1993, myslím, ano. Slováci u nás můžou studovat zadarmo. Stejně jako my u nich. Ano, stejně jako my u nich. Za posledních 10 let mimo Hradce Králové vyprodukovali vysoké školy 2741 zubních lékařů, jako to už jsou absolventní, hotoví zubní lékaři a z toho bylo něco málo přes 1000 Slováků. A bylo to ve své podstatě geniální, protože to teďka musím říct, obě dvě moje babičky jsou Slovenky, především zesílám. Takže, malý bájec, ano. Takže jsem v jistém, jako mám nějaký tady, jsem v jistém nějakém střetu zájmu, tak my jsme vlastně vysávali ze Slovenska ty nejlepší mozky, oni u nás zůstávali. A za posledních 5 let musím říct, že to u zubařů neplatí. Zubním lékařům se na Slovensku daří lépe než v České republice a oni se vrací. To znamená, my bohužel vlastně vychováváme zubní lékaře pro Slovensko. Třeba v Praze u nás to není tak hodně. Za 10 let to bylo zhruba 113 nebo tak to číslo, ale fakulty jako třeba Olomouc, tam tvoří absolventi ze Slovenska zhruba třetinu těch všech absolventů. Takže ten trend se prostě obrací a je to pochopitelné, když se vám někde žije lépe, tak se, a mimo to jste tam doma, tak se tam prostě vracíte. A je to, a já si myslím, že to je teda následkem toho, jak se Slováci postavili vůbec k financování zubní péče, k organizaci zubní péče, jak vlastně komora, jak tam zapracovala, jak zapracovali pojišťovny a vlastně taky stát, který pochopil, že ta situace byla mnohem tragičtější než tady a ta péče se tam dost výrazně zlepšila, takže ti slovenští absolventi, aspoň z první lékařské fakulty, se vracejí na Slovensko v posledních 5 letech, bych tak řekl. Pane doktore Tichý. Já jsem chtěl jenom dodat, tady by mohla spoustě diváků nebo i vám, co tu jste, vyvstat otázka, proč teda vychováváme 20 zubařů anglicky mluvících, u kterých v principu očekáváme, že nám odejdou pryč. Tak jenom pro to vysvětlení, tady zaznělo už, že si za to studium platí a tyhle ty poplatky tvoří třetinu příjmu. Jednu třetinu příjmu vlastně vysoké školy. Jak velké je tedy to školné roční? 400... Tento rok to je 400 tisíc korun. 400 tisíc korun za ten jeden z 5 ročníků. Ano. Chápu vás, ano. Ale bude se do jisté míry asi zvyšovat ještě v nejbližších letech. Nicméně to je potřeba říct, že vlastně tohle to jsou důležité zdroje pro tu fakultu, aby byla vůbec schopná provozovat tu výuku zubního lékařství českých studentů, protože fakulta nedostává dostatečné prostředky od státu na to, aby ten provoz zajistila plně bez toho, aby si někde v uvozovkách přivydělala. Takže to je jedna věc, kterou bych chtěl říct. A druhá ještě k té úrovni. Tak z vlastní zkušenosti navštívil jsem ještě během studia Německo v rámci Erasmu a potom jsem byl téměř 3 roky v Japonsku a musím říct, že většinou se setkávám s tím, že ta úroveň naše je spíš vyšší než i třeba na těchto školách, které jsou mnohdy považovaný možná za prestižnější v mezinárodním srovnání. Takže určitě souhlasím s tím, co říká pan doktor Brisman, že ta kvalita českých absolventů je velmi dobrá. No a nevím, jestli máme ještě prostor na to, abychom se vrátili k tomu počtu zubních lékařů. Tak kdybych to měl vztáhnout na Japonsko, můžu? Nebo? Prosím, zrovnejte to. Tady to je zajímavé, protože Japonsko si myslím, že můžeme považovat za zemi, která je velmi rozvinutá a která má velmi nízkou prevalenci zubního kazu oproti nám. Ale zubařů tam mají úplně stejně. Já jsem to dneska ráno ještě přepočítával, kontroloval jsem to, jsou zhruba na nějakých 79 zubních lékařích na 100 000 obyvatel. My jich máme přibližně 80, takže to je opravdu totožné. Kde jsou velké rozdíly? Tak potom v počtu dentálních hygienistek, kterých v Česku je zhruba 1500, což vychází něco jako 14 na 100 000 obyvatel, zatímco v Japonsku jich je na 100 000 obyvatel téměř 100. A tady ty dentální hygienistky potom můžou přebírat velkou část té individuální prevence. Ona jedna věc je skupinová prevence, kterou můžeme, nemusíme zorganizovat, ale většinou bude mít menší účinek než ta individuální. Takže tohle je věc, ve které bych viděl velký rozdíl. A potom i ty další pilíře.
prevence, což není jenom to, že máme časné prohlídky a brzy detekujeme ten zubní kaz, ale vůbec, že mu předcházíme. A to souvisí nejenom s čištěním, ale i třeba s konzumací cukru, která je v Japonsku méně než poloviční než v Česku. A to je velmi podstatné. Tady je to přibližně 35 kg na osobu na rok. To je neskutečné číslo. Oproti tomu v Japonsku 16. A to není jenom věc, která je ve vztahu k zubní péči, ale samozřejmě i k dalším celkem onemocněním. Podívejme se na prevalenci diabetu mellitu druhého typu. A pak tam jsou i další věci typu nějakých režimových opatření ve smyslu. Třeba v Japonsku má každá státní škola svého lékaře, který dělá prohlídky a edukaci těch studentů na škole. A to si nepředstavujte tak, jako to bylo za socialismu. To je nějaký lékař ze soukromé praxe, který, řekněme, jednou nebo dvakrát týdně dochází na tu školu a jenom šíří osvětu o tom, jak by se o ty zuby měly děti starat a zároveň zajišťuje, že všechny ty děti se dostanou k zubnímu lékaři ve věku, kdy je to potřeba. Což tady potom nemusí vždycky být úplně pravda. Dneska chodí u nás, pardon, že vstupuji do řeči, studenti, kteří učí správně čistit zuby. Ano, to je pravda, ale jsou to studenti, dělají to ve svém volném čase, nejsou za to placeni z většiny, teda aspoň pokud já vím. A přece jenom pojďme si říct, že to je číslo lidí, které to nemůže zvládnout. To je prostě příliš mnoho škol, příliš mnoho tříd, příliš mnoho dětí. Takže to by možná mohlo taky pomoct nějakým způsobem zkusit tohle to zorganizovat. A v neposlední řadě, co je velmi běžné v těch vyspělých zemích, tak jsou nějaké celonárodní průzkumy. A to je věc, kterou my tady prostě nemáme a tím pádem nejsme schopni kontrolovat, jestli jakákoliv z těch intervencí má ten svůj účinek. Takže pokud chceme něco takového zavést, tak je na to potřeba samozřejmě spousta lidí, spousta prostředků. Možná proto se do toho nikomu nechce. A hlavně je potřeba si uvědomit, že ty výsledky uvidíme za poměrně hodně dlouho, ne pozítří. Na prevenci se podíváme za chviličku detailně. Je tady jedna otázka, která reaguje právě na to zahraničí. Jakou máte zkušenost se zubaři cizinci? Někdy se setkávám s názorem, že zubaři z východu u nás používají zastaralé techniky. Platí to, pane profesore? No. To je těžké. Vlastně zubní lékař z východních zemí má vlastně dvě typy kontrol. První je nostrifikace diplomu, což svého času připadalo na první lékařskou fakultu, ale protože z pohledu rektorátu UK jsme obstruovali, protože vlastně, když jsem porovnal kurikulum našich studentů, tak to bylo neporovnatelné. Kvalita byla výrazně nižší. Když přijde prostě 21letá slečna a deklaruje, že má 5 let za sebou studia zubního lékařství, tak někde máme nějaký problém. Že jo? Takže to nám rektorát vzal a vlastně tu nostrifikaci dělá teďka přímo rektorát. Takže tahle kontrola vlastně úrovně odpadla. To si myslím, že je trošku špatně, protože je to nespravedlivé vůči našim studentům, kteří opravdu jako tvrdě pracují. To není žádné lehké studium. Potom si přiznejme, že existují, já prostě nevím, jak v Doněcku funguje univerzita. A jestli náhodou ten titul, který tam získává, jestli není koupený, jestli vůbec ta budova fyzicky existuje. Jo, a bez tady téhle kontroly to nejde. Druhý stupeň jsou aprobační zkoušky, oni udělají nostrifikaci, potom tady musí nějakou dobu pracovat, a potom jsou aprobační zkoušky. Aprobační zkoušky dělá Institut pro další vzdělávání lékařů a farmaceutů, bývalý ILF, nyní IPVZ, a tam docházejí naši učitelé vlastně ty aprobace zkoušet. A jako ta úroveň je tristní prostě, takže bohužel, najdou se teda světlé výjimky, to rozhodně, ale většinou, myslím, nad 80% všech těch, kteří přijdou na tu aprobační zkoušku, tak oni prostě nesloží. A vlastně oni už jsou hotoví doktoři a oni se jich ptají na otázky, které se u nás ptají studentů a oni to nejsou schopni zodpovědět. A když to vezmu čistě z toho uživatelského pohledu, vezmu to čistě z toho pohledu pacienta, který říká, já když si sednu do tohohle křesla, mám jistotu, že ten člověk, který se o mě bude starat, to skutečně umí. Ten systém, který jste popsal, garantuje to? Negarantuje. Ta odpověď je ano? Negarantuje, bohužel negarantuje. Prostě existujou, dokonce na ministerstvu úředníci na to mají výraz velrybáři, to jsou kolegové, kteří mají velké praxe, kde zaměstnávají spoustu tady těchto lékařů z východu v rámci té aprobační přípravy, kteří dělají nějakou péči.
přesně jak jsem to říkal, nějakou. Jo? Takže a vlastně tu jistotu nemáme a když přijdou na to probační jako zkoušku, tak nejsou schopni zodpovědět jako bazální otázky. Tak my máme vlastně... Tedy potom, pardon, politická otázka tedy, že tohle zkrátka dobře nefunguje systémově, protože mě jako pacienta zajímá to, jestli když jdu k doktorovi, který je MDDR nebo mudr zubní lékař, tak se můžu spolehnout na to, že se o mě bude umět postarat. Pokud je z české vysoké školy, tak se na to 100% můžete spolehnout. Tady si můžeme tu úroveň garantovat. Mm-hmm. Pokud není z české vysoké školy, tak vám to bohužel v současné době jako není schopen stát garantovat. A to si myslím, že je opět selhání státu. Dospělí versus dětští lékaři, zubní lékaři. První rozdíl je samozřejmě v tom přístupu k pacientovi. S dítětem je potřeba pracovat jinak než s dospělým. V čem dalším se potom, pane doktore, ta práce liší? Ať co do potřebného vzdělání, nebo třeba do věcí, které ten daný lékař řeší, či případně do možností, které má? No mě to ano, prosím, myslím, že to... Jo, určitě. Moje klinická praxe je poměrně krátká, ale shodou okolností teď působím teda na oddělení pedostomatologie, ano, takže... Přiznám, že proto se na to ptám právě vás. Jsem měl možnost si to trochu vyzkoušet, přesto bych si troufnul říct, že jsem z toho oboru ještě nepochytil zdaleka všechno, tak doufám, že zodpovím tu otázku správně. Tam samozřejmě ten první a velký rozdíl vy jste zmínili v tom přístupu, ale je taky v tom, s kým komunikujete. A vy komunikujete nejenom s tím dítětem, ale taky s jeho rodičem. A je potřeba ty informace dokázat předat tak, aby to jak ten rodič, tak to dítě zpracovalo, pochopilo a akceptovalo. To je první věc. Druhá věc je, že je potřeba vůbec dát tomu dítěti nějaké návyky, je potřeba, aby si zvyklo chodit k zubnímu lékaři, aby se ho pokud možno nebálo, což je ještě stále poměrně velký problém. A je taky potřeba, aby se toho nebál ten zubní lékař, protože přece jenom je to něco, na co není zvyklý a ta spolupráce je jiná. Je velký podíl třeba asistence, to znamená sestry, která musí jako vypomoct v rámci toho ošetření, takže v tom je rozdíl. Potom je rozdíl samozřejmě v tom, že ten pacient má dočasné zuby a je potřeba sledovat i jiné věci, než jsme zvyklí u stálých zubů. To znamená, sledujeme prořezávání těch zubů. Pokud tam máme třeba nějaké kazy, tak je potřeba k ním přistupovat o něco jinak, protože můžou progredovat rychleji. A někdy se může zdát, že třeba ty dočasné zuby nemají až tak zásadní význam, že přeci stejně vypadnou. To je věc, kterou můžeme mnohdy slyšet, ale tak to není, protože pokud to dítě o zuby přijde brzy, tak to může být nejenom funkční stigma, ale taky estetické, sociální. A může ve finále mít taky vliv na tu stálou dentici, třeba z hlediska toho, jestli ty zuby nebudou nějakým způsobem postižené, nebo jestli se tomu pacientovi do úst potom vůbec vejdou, protože může dojít ke ztrátě místa. Takže těch aspektů je poměrně mnoho. V současné době taky vzniká, nebo někdy je taky složitější použití některých materiálů, které můžeme používat u dospělých pacientů, u dětí nemusí být snadné splnit všechny ty podmínky, které jsou potřeba. Takže těch aspektů je skutečně mnoho a jsou lékaři, kteří se na dětské pacienty specializují, mohou získávat osvědčení z pedostomatologie, ale je vidět, že oproti těm ostatním specializacím, tahle je poměrně nejméně populární, když bych to tak řekl, protože myslím, že existuje nějaká představa toho, že ta práce je poměrně hodně náročná, možná i stresující a třeba i s ne tak velkým výdělkem, byť bych to nechtěl vztahovat jenom k penězům. Takže to osvědčení z pedostomatologie má výrazně méně zubních lékařů než třeba ze stomatochirurgie, nebo když uvedu jiné obory, tak ortodoncie, dejme to. Vy jste zmínil tu výplň. Ano. Tady asi nejznámější látkou, jednoznačně nástrojem možností, je amalgám. Udělíme si v tom, pane profesore, přehled. Ano nebo ne, jinou odpověď nepřijímám. Když mám amalgámové výplně, mám z nich mít obavy? Ne. Je amalgám toxický? Ne. Má svoje využití? Ano. Má svoje náhrady, alternativy? V některých případech ano. Měl bych si vyměnit blomby, které mám amalgámové, za bílé blomby? Ne. Dobře, pojďme postupně. Když mám amalgámové výplně, říkáte, že z nich nemám mít obavy. Proč z nich nemám mít obavy? Ve své podstatě, já už jsem to v těch materiálech, je to napsáno, vědecká komunita v případě amalgámu selhala. Protože my nemáme ani jednu vědeckou studii, která by dokazovala,
že amalgám je zdravý, nebezpečný z hlediska toho uživatele. Já samozřejmě nejsem, abych se, jako se nejevil, že stomatologové mají tendenci mluvit do všeho, nechám tady ty environmentální věci a z hlediska životního prostředí to nedokážu komentovat. Ale z hlediska uživatele, to znamená pacienta s amalgámovým výplněním, tak vlastně neexistuje jedna jediná studie, která by dokazovala, že když máte víc amalgámu, tak jste víc nemocný. Naopak existuje jedna studie, která ukazuje pravý opak, že ženy, které měly po 20 letech víc zubních amalgámu, jsou celkově zdravější, což je jako, což asi nemá vztah k tomu počtu těch amalgámu, ale nemá, ty data prostě na celkové zdraví nemáme. A byla to vlastně, jako kdyby řekněme, taková synergie části zubních lékařů, kteří viděli možnost přivydělat si tím, že se vymění amalgámové plomby za bílé, a samozřejmě i průmyslu, který vyrábí ty výplňové materiály, protože výroba amalgámu je strašně levná. Jo. To je prostě materiál, který tady vlastně vynalezli alchymisti, že jo, takže no, ještě předtím někdo, ale vůbec nestojí tolik peněz, kolik ty nové materiály, a samozřejmě na tom tolik nevyděláte. Takže ta synergie se bohužel sešla a výsledkem toho je takové nějaké jako doporučení, které implikuje tím, že se to nemá dělat dětem a těhotným ženám, tak to automaticky implikuje takovou myšlenku podvědomě, že je to něco nebezpečného. Ale my ty data prostě nemáme. Legislativně na evropské úrovni nastaveno, že od července 2018 je zakázaný právě u dětí do 15 let, u těhotných a kojících žen, a do roku 2030 by se měl amalgám stát nástrojem, který se nebude používat prostě vůbec. Pane doktore? No, já vždycky, když tohle to slyším, tak mě trochu jímá hrůza. Protože to opravdu nemá absolutně žádný vědecký základ. My, když jsme chodili do školy, jsme se učili, že amalgám vytváří slitinu z rtutí, je to takzvaná slitina zastunena. Dneska už se neříká slitina, ale sloučenina. Nicméně tato sloučenina je v ústech stabilní. To byste musel pít litr octa denně, aby se začala narušovat ta vrstva toho amalgámu a začala se z toho rtuť uvolňovat. Je pravda, že potom, když zemřete a budete mít vydlážděnou pusu amalgámem, tak při tom spalování dochází k úniku rtuti, ale to už jako je ta otázka druhá, to znamená ta environmentální. Jo. Když se odvrtává amalgám, tak samozřejmě vznikají takové mikročástice, které může zubní lékař dechovat, může se pohybovat v té ordinaci. Na to existují různé pračky vzduchu, které jsou schopné toto eliminovat. Co je ale úplně to nejzásadnější, je to, že amalgám, ty zbytky se dostávají do vodárenských kalů a odtamtať, protože co s tím, pálit se to nedá, tak se to vozí na pole. A tam kyselé deště to rozkládají a ta rtuť se potom na organické sloučeniny váže strašně rychle a ta je potom jedovatá. To znamená, opravdu to není otázka toho, jestli amalgám škodí pacientovi, ale je to otázka, že v určitých případech může poškozovat životní prostředí. A teď jde o to, kterou tu část z toho uchopí. Evropská unie, protože jsme se s tím zabývali jako komora strašně moc, tak Evropská unie, ta Evropská komise to chytila jenom za tu část životního prostředí. A velmi na to tlačily severské státy, které vůbec jaksi velmi jaksi dbají na zdravé životní prostředí, a ty si prosadili ve spolupráci s firmami, tak jak říkal pan profesor, které vyrábějí kompozitní materiály, která v podstatě je takzka jedinou náhradou amalgámu, tak si prosadili tento zákaz. Ale opravdu neexistuje jediná studie, která by řekla, amalgámová výplň poškodila pacienta. Rozumím. Pane doktore?
Já jenom něco malinko doplním. Ono samozřejmě k částečnému uvolňování rtuti z té výplně docházet může, jenom aby nás někdo nevzal za slovo, že se to neděje vůbec. To důležité je říct, že tato množství jsou vyloženě až zanedbatelná oproti tomu, co, kolik rtuti přijmeme třeba potravu. Mm-hmm. A to je věc, která se třeba pak nezmíní a najednou vyvolává strach. Mm-hmm. Druhá věc, co si můžeme všimnout, tak kromě toho, že se uvolní částice amalgámu, které můžou skončit v kanalizaci ve chvíli, kdy takovou výplň odstraňujeme, tak tam může docházet k nějaké expozici, a to hlavně parám rtuti, které toxické být můžou. Ale zase, tady není důvod k těm některým kosmickým přístupům, kdy můžete vidět v některých praxích, že se nabízí, že vám to odstraní ve skafandru pod nějakou obrovskou jako odsávačkou vzduchu. To zase tak úplně potřeba není. Většina, nebo domnívám se, že všichni zubní lékaři vědí, jakým způsobem ten amalgám odstraňovat tak, aby to bylo bezpečné. A při dodržení těch základních zásad, jakože se používají vhodné nástroje, vhodné otáčky, odsávání a hlavně vodní chlazení, tak potom je možné tohle to de facto eliminovat. A i tak je potřeba si uvědomit to, že pacienta to v tomhle případě víceméně neohrožuje, že ta expozice je nárazová, krátkodobá. Koho by to mohlo ohrozit spíš, tak je když tak ten zubní lékař, ale ani to se neděje. Takže to jsem jenom k tomu chtěl doplnit, abychom to byli přesní. Rozumím. Doplňte ještě prosím podrobnosti o kompozitech. Jaká jsou tam ty alternativy, jaké mají výhody a nevýhody? Určitě. Tak tohle srovnání je důležité, protože v první řadě amalgám, krom toho, že je levný, co se týká výroby, tak cena toho materiálu nebude to stěžení v ceně té výplně, ale taky tam bude záležet na tom, jak dlouho trvá takovou výplň zhotovit a na obtížnosti té zpracovatelnosti. Výhodou toho amalgámu je, že ta manipulace s ním je poměrně velmi jednoduchá, je schopen tolerovat alespoň trochu vlhka, má velmi, velmi dobré mechanické odolnosti a taky díky tomu, že obsahuje stříbro, tak má určitý antikariogenní neboli protikazivý potenciál. To znamená, je tam do určité míry menší riziko, že by vedle něj mohl vznikat sekundární kaz, což je užitečné hlavně v případě, že ten pacient nemá dobrou úroveň ústní hygieny. To je jedna z podmínek, kterou my vlastně potom od těch pacientů vyžadujeme, pokud máme teda zhotovovat kompozitní výplně. A to je ta, že potřebujeme, aby tam ta úroveň dentální hygieny byla vyšší. Rozdíl je potom ještě jeden, a ten je samozřejmě estetický, ale ten, který nás zajímá víc z hlediska funkčního, tak ten, že amalgám se na zub žádným způsobem neváže. To v podstatě funguje tak, že vy vytvoříte nějakou, jak my říkáme, kavitu, řekněme, prostor, otvor v tom zubu, který musí být takzvaně podsekřivý. To znamená, že jeho ústí musí být uší než u dna toho té kavity. A tím pádem ten amalgám je tam skutečně jenom zaklíněný, když to tak řeknu. A nějakým způsobem je potřeba odstranit více těch tvrdých zubních tkání než v případě kompozitních materiálů. Ty se sice sami o sobě taky nevážou na zubní tkáně, ale k tomu máme ta adheziva, taková lepidla, kterými je můžeme přilepit. A díky tomu stačí odstranit to, co je nezbytně nutné. A potom můžeme ten zub do jisté míry jako svázat, spevnit tímhle materiálem. Takže v tomhle tom je rozdíl. Problém ale je, že ne vždycky je možné tu kompozitní výplň zhotovit. Jsou na to přísnější podmínky, je potřeba zajistit třeba úplné sucho, jako suché pracovní pole, aby se do té kavity nedostala ani slina, ani žádná jiná tekutina. Ten proces je zkrátka náročnější a je pravda i ta, že se v některých dlouhodobých studiích pak uvádí, že kompozitní výplně jsou vyměňovány dříve než amalgámové. Čímž bych nechtěl říct, že nevydrží, ale rozdíl bude v tom přístupu, v tom zpracování, kdy u kompozitní výplně je jednoduché udělat nějakou chybu, která povede k tomu předčasnému selhání, zatímco ten amalgám je schopný tyhle ty chyby do větší míry tolerovat, alespoň teda tak jsem. Ještě můžu doplnit. Pane doktore, prosím. Já si myslím, že se tady zapomíná taky na jednu strašně důležitou věc, a to amalgám se používá 100 let. Za těch 100 let vzniklo x studií, jestli je amalgám škodlivý lidskému zdraví nebo není. Neprokázalo se to. Kompozity se tady používají ve větší míře, dejme tomu 10-15 let, v zahraničí delší dobu. Ale nikdo neřekne, co se stane za 10, za 15 let, jestli na to nevzniknou alergie. To jsou opravdu umělé pryskyřice. A na umělé pryskyřice jsou alergie prokázané v poměrně velikém množství. Tady zatím na ty kompozita nikdo moc na to nebádal, možná, že nevznikly ještě, ale já jsem přesvědčen, že za nějakou dobu se stejně ty alergie objeví.
Pane doktore? Já bych tady chtěl malinko oponovat. V první řadě, nebo takhle, souhlasím s tím, že o amalgámu máme víc dat. Používá se ve velké míře, řekněme, posledních 150 let, takže tady souhlasím. Na druhou stranu, kompozitní materiály se používají tak posledních 50 let, uznávám, že ve velké míře až třeba od 90. let, ale ty studie už nějaké jsou. Já neříkám, že se to nemůže změnit, ale v současnosti myslím, že není zásadní důvod obávat se alergických reakcí na kompozitní materiály. Je to pravda, jsou to akryláty, samozřejmě něco se uvolňovat může, ale to procento pacientů, kteří jsou alergičtí na kompozitní materiály, je velmi malé. A dál bych chtěl říct ještě, že oni se samozřejmě objevují práce, které ukazují na to, že se uvolňují určité látky z kompozitních materiálů. O tom nemyslím si, že jako bychom to chtěli rozporovat, ale na druhou stranu tady potom je hrozně důležité říct si i to, že stejně tak se to děje třeba u rtuti a amalgámu. Můžou se uvolňovat i jiné kovy, ale důležité je pak řešit, v jakých množstvích a jaký to má vliv, jaká je ta expozice vůči třeba dalšímu přísunu těchto látek. A tam potom můžeme narazit na to, že třeba se někdy s kompozitními materiály uvádí, že uvolní bisfenol A, to je téma mojí disertační práce tady v České republice, a skutečně vzniká nějaká panika ohledně toho, jestli se může nebo nemůže uvolňovat, ale ta množství jsou potom reálně tak malá, že jsou to tisíciny běžné denní expozice, a tady se musíme ptát, jestli tohleto má být důvod, proč se má běžný pacient bát toho si takovou výplň nechat zhotovit, nebo jestli bude lepší, aby třeba příjem takové látky omezil někde, kde je to mnohem snažší a kde to bude mít výrazně menší dopad, jako třeba ve stravě. Pardon. Jinými slovy, dokonalost neexistuje, ale důležité je, že se k ní blížíme co možná nejvíc. Ano. Ano nebo ne, pane profesore? Špatné zuby máme v rodině. Mají? Mají, ale ne kvůli genetice. Mají kvůli přístupu k dentálnímu zdraví, mají kvůli přístupu ke spotřebě cukru třeba. Zkazily se mi zuby během těhotenství. Může za to těhotenství? Může? Ne. Nemám žádné kazy v mezizubních prostorech, nikdy jsem je neměl a najednou jsem změnil doktora a vyskákala mi tam spousta zubních kazů v mezizubních prostorech. Je to tím, že mám jiného doktora? Ne, vždycky jste je tam měl, akorát ten jeden to nediagnostikoval. Můj zubař chce, aby chodil k dentální hygienistce víc než k němu. Je to správně? Je to zásadně správně. Pojďme postupně. Čistý zub se nekazí. Platí to? Jednoznačně. To je prostě zákon. A já tady bych chtěl říct, že vlastně to je věc, která, pokud by se mělo něco změnit zásadně, tak je vlastně ten přístup. My děláme defenzivní stomatologii. To defenzivní, to znamená, že léčíme ty problémy, které vznikají. Ta defenzivní stomatologie měla smysl v 90. letech, kdy jsme prostě zdědili stav chrupu tak, jak byl, a prostě museli jsme to vyřešit. Ale, a to si myslím, že tady nějaká chyběla nějaká hnací síla, která by začala říct dobrý, tak teďka už jsme to zasanovali, teďka je potřeba se začít věnovat více prevenci, aby ten kaz ani nevznikl, protože vy nechcete mít plombu, vy ten kaz hlavně nechcete. To znamená, pojďme se věnovat prevenci, pojďme to jinak honorovat, pojďme udělat jiné plány pojišťovenské, pojďme s tím něco udělat. A to bohužel se neděje. Od stomatologické komory se toho nedá očekávat, protože vlastně jejich členové mají nastavené business plány na defenzivní stomatologii, tak, jak to je, a ve své podstatě už s tím počítají dopředu a ví, kolik musí udělat korunek a kolik výplní a tak. Takže a zase, myslím si, že kdyby stát věděl ty čísla, jak se mu dentální zdraví zlepšuje nebo ne, tak by stálo za to, aby stát jasně definoval, je teďka začít transitorně přechodné období, které mělo začít už někdy kolem přelomu milénia, že pojďme prostě dětem do 18 let platit úplně všechno plus extra prevenci povinně, a potom teda už těm dospělým ne, a třeba důchodcům, kteří to už zase, protože spadali do toho období, kdy to neměli. Nebo pojďme teďka začít platit více tu prevenci a postupně budeme snižovat tu dobu, kdy budeme platit i tu defenzivní stomatologii. To bohužel tady zásadně není. A tady
ta definice vlastně koncepce, to je věc, která české stomatologii, pokud bych to měl říct, nebo zubnímu lékařství, nejvíce chybí. Na to rychlá odpověď, ano nebo ne. Proběhla už nějaká jednání s ministerstvem zdravotnictví ohledně velké populační studie? Řeší se to nebo ne? Ne. Ne. Pokud já vím, ne. Máte o tom někdo informace, že by se řešila? Já vím o tom, že se neřeší. Jasná odpověď. Klíčová otázka, to, co jste popsal, v okamžiku, kdy teď zubař bude dělat to, co popisujete, tedy bude se opravdu zaměřovat na prevenci, bude opravdu chtít, aby tam, a to věřím, že chce, aby tam ten kas nebyl, teď nechci podsouvat lékařovi, že bych chtěl mít nemocného pacienta, to vůbec ne. Ale vyplatí se zubaři zdravý pacient? Vyplatí jednoznačně, ale nevyplatí se mu smlouva s pojišťovnou, že jo, to je pochopitelné. Už ve staré Číně platili pacienti doktorovi, když byli zdraví. Dokud byli zdraví. A když byli nemocní, tak doktor platil jim. Jo, to je prostě úplně obrácený systém. Jsou praxe, které mají úplně jinak nastavený business model. Přijďte ke mně, já vám zadarmo ošetřím. Potom budete chodit pravidelně každé 3 měsíce k mojí dentální hygienistce, tam zaplatíte za tu dentální hygienu a když vznikne kas, tak já vám ho zadarmo zase ošetřím. Jo? A vlastně ten zdroj příjmu je právě ta dentální hygiena. Ale pokud na ní nebudu chodit, nedodržím tu prevenci, tak samozřejmě budu platit za ten budete kas, platit za všechno právě. Potom, ano, samozřejmě. Jo? Ale jako úplně teoreticky si dovedu představit, že takhle by mohla fungovat i zdravotní pojišťovna, ale bohužel nefunguje. Pane doktore? Já bych tomu chtěl říct, já teďka odhlednu od té finanční stránky a když to vezmu z pozice toho zubního lékaře, jakou má radost z toho povolání, jak já si nedokážu představit, že budu šťastný, pokud budu každé 2 roky předělávat výplň, kterou zhotovím. A to se bude dít, pokud toho pacienta na začátku nenaučím čistit, tak dřív nebo později budu všechno po sobě muset opakovaně předělávat. A to si myslím, že kromě toho, že samozřejmě se můžeme koukat na peníze, on se ten systém dá nastavit tak, aby i od zdravého pacienta se něco vybral, respektive aby se tím ta praxe uživila, ale tam je mnohem větší zadosti učinění, pokud vy dokážete tomu pacientovi ty zuby spravit, nebo mu je dokonce ideálně udržet zdravé ještě dřív, než se tam ten kas vytvoří. A tohle je jako velmi pozitivní, když třeba přijde nějaký pacient na vstupní prohlídku, řekněme, že jeho úroveň hygieny je velmi špatná, je tam třeba několik kazů, nebo taky nemusí být. A přijde potom na nějakou další kontrolu po té, co vy tu vstupní návštěvu věnujete tomu, že mu vysvětlíte, jak se o ty zuby má starat a on pak přijde se zdravými dásněmi, se zuby, na kterých potom během dalších let nenajdete kazy, tak tohle to je třeba pro mě osobně mnohem větší satisfakce, než to, když se mi povede udělat krásnou korunku. Na to navazuje otázka, mnozí pacienti mají pocit, že pouze v soukromých zubních klinikách, kde se za všechno tvrdě platí, dostanou tu nejlepší péči. Je to tak, nebo to tak není? Pane doktor. Já si myslím, ne. Naši zubáři jsou velmi inteligentní lidi. Jsou lidi, kteří jsou hrdí o její práce a chtějí, aby jenom mají, její pacienty mají nejlepší zdravotní stav. A jak náš kolik řekl, jak pan profesor řekl, že je to první otázku je edukace, je výuka pacienty. Že, pokud naši pacienti ví o její dietu, o jak správně čistí zuby a musí přijet pravidelně na kontrolu, tak to bude nám pomáhat. Mm-hmm. Taky na ten systém, jestli platíme našim zubaři víc na prevence, naši pacienti nedostali ty kazy a problémy, tak to bude nám pomáhat. Ale, Já na tu otázku teda zodpovím. Jo. Prostě ve zdravotnictví obecně je taková tendence žít v socialismu. Bohužel žijeme v kapitalismu. Všechno něco stojí. Všechno něco stojí. A i ten přístup k té soukromé praxi je lepší právě proto, že ten člověk nemusí udělat tolik práce na pojišťovnu, aby měl nějaký příjem, který musí zaplatit nájem, sestru, jo, má jako spoustu fixních nákladů. A jako pravda je, že jsou soukromé praxe, které dělají špičkovou péči za špičkové peníze, potom jsou soukromé praxe, které dělají průměrnou péči za špičkové peníze, jako trochu se vezou v závěsu těch nejlepších. Potom jsou praxe, které dělají jako špičkovou péči na pojišťovnu, ale myslím, že to
to je vždycky jenom takový jako přechodný stav. Nakonec prostě ten lékař sám uzná, že takhle se to nedá dělat, protože zubní lékař to, co dělá, prodává svůj čas, svůj život. Čas, který by mohl strávit s rodinou, nebo na sport při sportu, nebo na dovolené, tak vlastně prodává svůj čas. A ve chvíli, kdy si jako spočítá, kolik ten jeho čas je, tak bohužel, a myslím, že to jsou čísla, které se z pojišťovny málo kdy dostanou, ale jeden kolega, myslím, že mi ukazoval takovou statistiku z roku 2019, kdy vlastně jenom zhruba 50% z těch 8000 zubních lékařů má smlouvu s VZP. Jo, možná, že mají smlouvu s jinými pojišťovnami, to nedokážu říct, ale vlastně co to říká, je, že ten za to vlastně dostali ekonomové Nobelovu cenu, že člověk se vždycky chová ekonomicky, že jo. Ještě jedno téma, pardon, pane doktore, pojďme se podívat, abychom se zaměřili ještě na výzkum a vývoj v posledním bloku našich dnešních mediologů. Co se týká kvality uchazečů, na které pan profesor narazil, když se podíváme na statistiku z první lékařské fakulty, tak vidíme, že v letech 2018-2019 byla úspěšnost v přijímacím testu na hranici 83%. Z počtu těch, kteří se hlásili, se bylo potřeba dosáhnout vyššího podílu bodů, aby se na školu vůbec dostali. O rok později se z 83 dostáváme na 59%, o další rok později 2020 až 2021 z 59 na 56%. Zdůrazňuji, že všechno byly podobně silné ročníky, protože od roku 1996 až 2003 se v České republice narodilo 90 až 93 tisíc dětí. Ty silnější ročníky přes 100 tisíc dětí přijdou až později, protože ty se tady budou objevovat až 18 let plus 2005. Čím to je? Klesá úroveň středoškolského vzdělání. Plošně tedy? Plošně, jednoznačně. Zvyšuje se obtížnost přijímacích řízení? Ne, spíš naopak bych řekl, že jsme stále milejší a milejší. Hodnější a hodnější. A hodnější a hodnější, takhle bych to řekl. Ale prostě to je neoddiskutovatelný fakt. A zase, my vlastně česká vláda nebo Česká republika, já jsem nečetl žádnou studii, která by vlastně porovnávala nějakou úroveň znalostí před 10 lety. Jako porovnáváme se sice se zahraničím, jaká byla maturita a takové věci, ale když v zahraničí něco klesá, my klesáme trochu méně, tak u nás je to pořád pokles a vypadáme, že jsme na tom lépe. Ale vlastně tahle situace je opravdu vážná a je to opravdu na nějakou velkou reformu středního školství, protože takhle se to nedá dělat. Okamžiku, protože tohle je téma pro někoho jiného, než jste právě vy, když se na školu dostanou, to už je téma vaše, tak se přizpůsobuje výuka. První lékařská fakulta Univerzity Karlovy říká, z 5000 hodin, které u nás budoucí zubní lékaři stráví, 2500 hodin stráví praxí. Jak velkou část těch 2500 stráví tím, že velmi to zjednoduším vrtají, jak velkou část těch 2500 stráví tím, že, jak sami říkají někteří z těch studentů, leští parapety tím, že se dívají na to, jak někdo vrtá. No, my jsme, jaký je ten podíl? My jsme změnili, no, to můžu vám to říct, prostě od poloviny jeden semestr čtvrtého ročníku a vlastně oba dva semestry pátého ročníku studenti pracují na výukových sálech. To znamená, dva studenti si dělí jedno křeslo, kde si zvou pacienty, jeden druhému dělá půl dne sestru a potom se vymění a pracují tam v takové, jako nechci říct chráněná dílna, ale v chráněném prostředí. V chráněném prostředí pod dohledem, aby i ti pacienti, kteří k nám jdou a jsou tam ošetřováni, aby měli zajištěno, že ta kvalita bude dodržena. Zkrátka takže dohlíží na ně lékař, ano, kontroluje ten jejich postup, kontroluje ano, to, co dělá. Takže takhle to je. A vlastně my se snažíme, když se chodilo tak, že se chodilo na protetiku, tam se leštily parapety, potom se chodilo na konzervační, tam se něco udělalo, nebo se jen tak dívalo. Tady my chceme vlastně tu výuku, a my to vlastně i ze zákona musíme udělat, přizpůsobit reálné praxi, protože vlastně zubní lékař, nebo v den, kdy udělá poslední státní zkoušku, si může otevřít soukromou praxi a už nikdy nepotřebuje žádnou atestaci, žádné školení, žádný dozor. Prostě může pracovat samostatně, zatímco všeobecní
ti nemůžou pracovat. Po absolventu studují 6 let a potom jdou na kliniku nebo někde do ordinace, kde pracují pod dozorem a teprve po nějaké době, po absolvování kmene nebo atestace, teďka už se říká specializace, tak jsou schopní samostatně pracovat. To ten zubní lékař není. Ten zubní lékař musí být schopen pracovat v den absolvování poslední státní zkoušky. Takže my je vlastně připravujeme velmi prakticky. To bych chtěl poděkovat vlastně první lékařské fakultě, protože to je taky velmi ekonomicky náročné, jo? Protože prostě udělat plombu, teda zubní výplň jako zkušenému stomatologovi trvá daleko kratší dobu než studentovi a samozřejmě párkrát se to nepovede, musí se to předělávat, takže vlastně to studium je v tomhle strašně ekonomicky náročné. Ale máme tu zodpovědnost vůči společnosti, že musí ten člověk být schopen po absolvování pracovat. Takže my jsme to uspořádali do takzvaných výukových sálů. To není žádný nový výmysl, takhle se v Americe na dental school studovalo už před 100 lety. Takže takhle to je. Tady jenom třeba doplnit, že předtím samozřejmě studenti pracují na takzvaných fantomech, tedy figurínách, na kterých trénují, nejdou hned k živému pacientovi, ale vlastně několik semestrů pracují přímo na fantomech. Pane doktore. Jsem studoval stomatologii ve King's College London, kde je teďka mezinárodní ranking nejlépe ve světě. A musím říct, že tady je to podobný. Ten výuku je úplně podobný. Kvalitu, kolik hodin, všechno. Jak jsem zkušil, jak byl jsem student v Anglii, ve Londýna, tak co máme teď, co pan profesor a pivní lékařské fakulty dělá pro naši studenty, je úplně podobně. A to je proč pivní lékařské fakulty je jedna z nejlépe, myslím, první procent celosvětový fakultní, medicínské fakulty. Tak kvalitu výuku tady je nejlepší ve světě. Pane doktore, jenom úplně malinký doplněk k tomu. Tohle právě je věc, která potom není vidět třeba v žebříčcích vysokých škol, i třeba pokud se podíváte na obor zubní lékařství. Tam vždycky potom záleží i na tom, o jak velkou školu se jedná, kolik je tam třeba postgraduálních studentů, jestli tam jsou zahraniční spolupráce a tak dále. Ale skutečně mám podobnou zkušenost jako pan doktor Brisman. Postgraduální studium jsem absolvoval na Tokyo Medical and Dental University, což je taky škola určitě z nejlepších 10, co se těch žebříčků týká. A jel jsem tam s očekáváním, že se může stát, že třeba něco nebudu znát, že budu zaostávat a ten pocit jsem tam nikdy nenabral. Takže tímhle bych teda taky první lékařské fakultě vlastně chtěl poděkovat, protože se domnívám, že skutečně to vzdělání, které se tady dostává těm mladým zubním lékařům, je na vynikající úrovni. Vy jste v Japonsku pracovali i na svém výzkumném projektu, děláte ostatně na něm dál, to se týká především tady adhezy primárně, ale nejenom jich. Mě by zajímalo, jakým způsobem tady máte zajištěné zázemí, jak na tom pracujete, kam jste se dostal a kam se dostat chcete? Děkuju. Já se trošku omlouvám, že se to vztahuje jenom na mě takhle na začátek. Já bych jenom chtěl říct, že to nejsem zdaleka jenom já, že tady těch lidí, kteří se zabývají vědeckou činností na první lékařské fakultě, je mnohem víc. Ale tak pokud se budeme bavit o mně, tak zázemí zrovna na první lékařské fakultě je poměrně velmi dobré. Máme laboratoř, pro mě, nebo mě se týká laboratoř fyzikálních a mechanických vlastností dentálních materiálů, ale máme i některé další laboratoře. Mimo jiné jsme jedna z mála škol v Evropě, která má akreditovanou laboratoř pro zkoušení dentálních materiálů. Takže to zázemí tu je. Samozřejmě nejsme veliká instituce z tohohle pohledu, takže když to srovnám třeba s tou zahraniční zkušeností, tak je o něco složitější dostat se tady k potřebným přístrojům, možná i trochu materiálům ke spolupráci třeba s výrobci, ale všechno to má řešení. Takže v tomhle smyslu si určitě nechci stěžovat. A myslím, že první lékařská fakulta v tomhle může stát třeba i o něco víc než ostatní fakulty v České republice, protože to zázemí tak dobré všude není. Pánové, já vám děkuji. Na závěr vás poprosím o závěrečné slovo. Final word. To hlavní, co si mají diváci, ať už tady, anebo ať už nás sledují teď živě na YouTube, nebo následně potom ze záznamu sledují, co si mají pamatovat. Pane doktore, co je to klíčové, co si má každý odnést? Že jako cizinec tady, tak musím říct, že musíte být proud. Hrdý. Hrdý na vašem zubáři, na vašem kvalitu výuku, co máte tady na pivní lékařské fakulta a co můžete dostat po jakýkoliv klinika v České republice. Tak
Já jsem vděčný na Pivní lékařská fakulta a Česká republika, že můžu tady pracovat a být se vámi. A myslím, že vy musíte být taky, že máte takovou kvalitu péče, zdravotní péče. Říká i ten Brisman. Děkuji vám moc krát. Díky moc. Pane doktore, závěrečné slovo, co si mají diváci odnést? Já si myslím, že, nebo myslím, jsem o tom přesvědčen, že česká stomatologie, české zubní lékařství je opravdu na vysoké úrovni a zcela jistě srovnatelné s úrovní většiny států Evropy západní. Je škoda, že je příliš medicína jako taková celá spolitizovaná, že se velmi obtížně debatuje s politiky o úpravách, o možnostech nápravy toho, co tady se dříve zanedbalo, ale ve svém důsledku jsem rád, že jsem se dožil toho, že v České republice opravdu se nemusím stydět za to, že jsem zubař, když se bavím s někým ze zahraničí. Říká Pavel Hrs. Děkuji vám, pane doktore. Závěrečné slovo. Já tady na to navážu, už jsme mnohokrát zmínili tu vysokou úroveň, tak já bych si přál, aby ti, kdo nás dneska poslouchají nebo poslouchat budou, tak aby si z toho odnesli, že se spoustě těch onemocnění, kvůli kterým nás navštěvujete, takže se jim dá předcházet, že ty cesty jsou, že stačí se těm zubním nebo zubům věnovat a že vám potom vydrží velmi dlouho a nebudete s nimi muset mít starosti. A přál bych si, aby se Česká republika dostala i z hlediska prevence tak daleko, jako je teďka z hlediska technických možností. Říká Antonín Tichý. Díky vám. Taky děkuji. Pane profesore, závěrečné slovo. No, tak všechno bylo řečeno. Já si myslím, že bych jako na závěr asi zvolil apel. Já si myslím, že je čas na nějaké zásadní kroky, pokud máme udržet vysokou úroveň zubního lékařství ve smyslu jak financování, tak přechodu k preventivní medicíně. A co se týče českého školství zubního, tak si myslím, že taky čas na zásadní krok, a to je změna financování, protože vlastně, tak jak už to tady kolega zmínil, vlastně, abychom mohli učit české studenty, tak si třetinu nákladů musíme vydělat na vědě, třetinu nákladů si musíme vydělat na anglické paralelce a jenom třetinu nákladů na to dostáváme vlastně od českého státu, což si myslím, že je nespravedlivé. Slova René Foltána, díky vám. Děkuji vám za diskuzi a děkuji vám, že jste nás sledovali, ať už teď přímo živě, anebo ať nás sledujete teď ze záznamu, že jste sledovali dnešní medialogy, které se týkaly zubního lékařství. Děkuji vám a přeji krásné svátky a jen vše dobré do roku 2022. Naschledanou. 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 Děkujeme. Pánové, já mnohokrát děkuji. Díky. Děkuji moc.